Dobrý den Sister Cupu, kde dnes odstartoval třídenní turnaj pro kategorii U10. Této kategorie se zúčastní celkem 7 týmů, a to Avangard Hokej Český výběr, Avangard Hokej Evropský výběr, Slovan Louny, Meteor Třemošná, Mostečtí lvi, SD Hokej Projekt a North Tiger. Odpoledne ještě hráče čeká slavnostní zahajovací ceremoniál a soutěže, které budou probíhat před zimním stadionem. K tomu vám bude hrát DJ Milan, takže se určitě přijďte podívat, těšíme se na vás. Konkrétní informace naleznete na našich webových stránkách nebo Facebooku a nebo kanále YouTube.